Upozornění. Toto je reupload poměrně starého videa. Pokud chcete vědět, proč toto video reuploady, máte to v popisku videa. Čau lidi, já jsem Handys, já vás vítám ve světě geeka a dnes jsem si řekl, že bychom si mohli zavzpomínat na nejprodávanější konzoli všech dob, kterou je PlayStation 2 s více jak 155 miliony prodanými kusy. A bohužel její podpora byla ukončena 31. března roku 2016 vypnutím serveru na Final Fantasy 11. Tak jsem si řekl, že bychom jí mohli vzdát hold tím, že se podíváme na 10 nejlepších her, které se na ní můžete zahrát. Číslo 10. Kingdom Hearts. Akční RPG hra s neobvyklou směsící Disney a Final Fantasy postav se smíšeninou veselého humoru a akcemi jako cestováním různými světy z Disney filmů nesmí chybět na našem seznamu. Pokud vás ale neoslovil originál, myslím si, že spin-offy nebo pokračování tak učiní. Číslo 9. Prince of Persia, Sands of Time neboli Prince z Perzie, Písky času. Tato hra nebyla pouze úspěšný remake, který předčil originál, ale také to byla jedna z nejlepších her od herního velikána Ubisoftu. Číslo 8. Burnout 3 Takedown. Burnout je úžasná závodní série, která je zejména známá díky jedné určité věci. Spoustě bourání. Ve hře jde o to spáchat co nejvíce škod, jak to jenom jde, a nebo jít normálně závodit s protivníky za obří rychlosti, ale bez tak buď vy nebo oni se dřív nebo později vybourají. Číslo 7. Gran Turismo 4. Podle mě je Gran Turismo 4 nejlepší díl z této série závodního simulátoru a zatím si prostě budu stát. Hlavně protože nebyla nakažena mikrotransakcemi. Gran Turismo 4 mělo spoustu funkcí, s kterými soupeřilo s Xbox 360-kovými a PlayStation 3-kovými hrami. Hlavně hrát na PlayStation 2 hru v HD. To už samo o sobě je úspěch. Číslo 6. Resident Evil 4. Tato hra nehorázně oživila sérii jejím nedostatkem opravdových zombí, inovací pohledu spoza ramena a spoustu dalších věcí. Za mě jednoznačně nejlepší titul série zatím. Číslo 5. Silent Hill 2. Bezesporu je toto jednoznačně nejlepší hra ze série Silent Hill. Má totiž téměř všechno, co od psychohororu čekat. Napínovou atmosféru, znepokojivé nepřátele a drsný příběh, který je lepší jak 97% hororů z Hollywoodu. Číslo 4. God of War. Existují dvě velice důležitá pravidla v herním světě. První je, nezahrávejte si s Kratosem. A druhé je, nezahrávejte si s Kratosem. Tato hra má za hlavní postavu snad tu nejdrsnější vůbec. Samozřejmě, že řeč je o Kratosovi. Brutálně vraždícím, bájná stvoření s overtop zakončením a působivou bojovou mechanikou. Podle mě tato hra měla jedno z nejlepších zpracování grafiky, co se týče PlayStation 2 her. Číslo 3. Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Druhá hra je lehce kontroverzní mezi fanoušky, ale třetí je už prostě hit. Hra se odehrává v Sovětském svazu během studené války, ale gameplay se odehrává převážně v pralesích, takže kromě nepřátel si musíte dávat pozor i na místní faunu. Číslo 2. Shadow of the Colossus. Majstrštyk jak po vizuální, tak po hratelné stránce PlayStation 2. Hra vás vtáhne do úchvatného světa plného dechberoucí krajiny. Ve hře musíte zneškodnit takzvané kolosy, které musíte zničit jako titěrný človíček. Když započítám ještě soundtrack, tak tato hra je úplný skvost. A konečně číslo 1. Grand Theft Auto San Andreas. Doufám, že vám bylo jasné, že GTAčko si prostě zaslouží první místo. Problém bylo ale, který díl? Máme tady na výběr rovnou ze tří. Nakonec jsem zvolil San Andreas kvůli světě založeném na amerických městech, nemluvně o rafinované bojové mechanice a samozřejmě jetpacku. Každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo, budu moc rád za každý like, komentář, odběr po případné sdílení. Uvidíme se u dalšího videa, zatím se mějte krásně a čahoj!